Klusáci ve Velké Chuchli lákali nejen na bohatý program a sáskařský adrenalin, ale také na krásu a ladnost statných koní. Mezi jezdce patří i prezident klusácké asociace Jindřich Klaubenčelk. No tak samozřejmě, já jsem začínal to už je 30 let. A že samozřejmě sport se vyvíjí a jde to jako hodně nahoru. Hlavně výkonnost těch koní se zlepšila. Od kolika let tak můžou už závodit? No klusák začíná ve 2 letech závodit. A běhá, dokud vlastně mu zdraví dovolí, takže dneska jsme měli 13-letýho Sir Vikinga v tom jedničkovém dostihu. A není to, a kam 9-10-letý koně nejsou žádný výjimky. V závodech nechyběly ani derby o cenu magistrátu hlavního města Prahy, cenu televize Praha nebo středoevropskou cenu hlavního města Prahy, kterou vyhrál Zdeněk Škobis se svým koněm Josem. Tak oni se ty dostihy běhají vlastně podle penalizace, že jo, kolik ten kuň má vyděláno. A on byl v kategorii, který vlastně jakoby neměl tenkrát na loni konkurenci. A když přijede domů, tak dostane samozřejmě granule oves a my mu přidáváme po dostihu med do žrádla. A nějaká kobylka nebude? On je valach už, ta kobylka nebude. Cenu metropolitní televize Praha TV si odnesla jezdkyně Marina Wolfová s koněm Darklukem a cenu magistrátu hlavního města Prahy si vyklusal Tosca King s rakouským jezdcem Gregorem Krenmajerem. 11. klusácký den se nesl ve znamení hezkého počasí a spokojených návštěvníků. Markéta Fridrichová, televize Praha.